já začnu. Moje prezentace začíná slovy elektronizujte po krocích a komplexní řešení se dostaví. Já možná uvedu tento název. My jsme kdysi se zaobírali ale internetovým, nikoli bankovnictvím, ale obchodováním na internetu. Měli jsme e-shopy a takové věci. A kdysi jsme udělali, jmenovalo se to desatero e-businessu. Deset, ano. A jeden z těch posledních bodů začínal. Hlavně ne komplexně. Postupujte po krocích a komplexní řešení se dostaví. Proč? Ono jste to často viděli i v tom, co říkal Petr Hampl, i co říkal Pavel Nemrava, tak je to, kdy já zhruba vím, co chci. Tak když stavíte dům, také víte, co chcete, že jo? A teď si představme, že uděláte komplexní řešení celé, začnete ho programovat, trvá to 2-3 roky třeba, celý to postavíte, ale ta doba se změní za ty 2 roky. A vy to řešení třeba můžete směle vyhodit. Postupovat po krocích a jedna z věcí, která si myslíme, kde jsme dobří, je to, že my umíme postupovat po krocích v jakýkoliv řešení, které nabízíme. Mým úkolem je vás o tom přesvědčit, a teď půjdu sám proti sobě, když řeknu, že s námi můžete okamžitě mít i to komplexní řešení. Jaký jsou kroky? Zeptám se, já jsem takový sugestivní, můžu vám klást sugestivní otázky? Co? A budete mi sugestivně odpovídat? Ti, co jedí, jsou omluveni. Neznamená to, že budete teďka všichni jako jíst třeba, jo? Mít elektronické dokumenty a mít možnost je vyplnit. Máte to? Asi jo, že jo. Šablony, formuláře. To je druhý krok. Přijímat. Pozor, teď řeším to, že opravdu ideální stav je, já něco vám pošlu elektronicky. To si myslím asi, že je legitimní, že jo. Vy to umíte, toto. Vy to umíte a jste nuceni to umět, protože přijímáte datové zprávy od orgánů veřejné moci, nebo to máte dáno zákonem. Vydávat. To znamená, že já vytvořím ten dokument a pošlu ho. Samozřejmě vytvořím ten dokument elektronicky, že jo. Umět pracovat. To znamená umět pracovat s tím elektronickým dokumentem. Mít ideálně workflow nad těmi dokumenty. A samozřejmě umět archivovat. Archivace elektronických dokumentů není vůbec jednoduchý obor s okolností. Využít plně legislativu. Věřte mi, že legislativa to umožňuje a všechno tohle, co je napsáno nahoře, udělat můžete. Nic vám v tom nebrání legislativně. A samozřejmě to říkal Pavel tou dopolední ranní přednáškou. A já jsem taky ten, kdo nemá čas. Upřímně taky zase asi nemám tak málo peněz. Já myslím, že co jsme tady, tak nikdo z nás nemá málo peněz, bych řekl teda. Já to umím komunikovat elektronicky. Nikdo to nechce po mně. Nikdo to nechce využít. Moje pošta, na rozdíl od tady toho příběhu hezkého, má tu výhodu, že má otevřeno i v sobotu. Jenom ovšem pro výdej doporučených listovních zásilek. Nic jiného. Tak, a teď přišla ta chvíle moje těch otázek. Máte to? Máte dokumenty elektronicky? Žádosti, smlouvy? Máte to na webu? Můžete to stáhnout? Můžu to elektronicky vyplnit? Co? Neslyším ten les odpovědí ano, ano. Je fakt? Je tady někdo, kdo to nemá?
Já teda musím říct, že jsem samozřejmě udělal průzkum, mám jsem klientem několika z vás. Co do okolností, když jsem přemýšlel, kdo tady přijde, tak téměř všechny, celý seznam těch institucí, co tam jsou, co se týká bank, tak jsem zjistil, že vlastně jsem jejím klientem, ať už já, nebo někdo z rodiny a tak dále. Kdo by neměl? Víte, co to znamená? Je hrozně komplikujete práci. Ti, co to máte, proč je máte na tom webu? Proč si je můžu stáhnout? Proč to tam vůbec je? Co je smyslem té věci? No, já neslyším nahlas, prosím. Jasně, a musím k vám. Co? Musím k vám. Nakonec třeba? Jo. Jsem si to tak nějak myslel, no. Tak taková jenom řečnické otázky. Jak s těma dokumentama vlastně pracujete, že jo? To je to, že já si to vyplním, vytisknu, posílám to poštou, co? Akceptujete aspoň poštu, teda teď to neberte nějak, jo? Obyčejnou. Jo, doporučeně nemůžu, ano. Jo. No, mám u vás 4 účty, tak sakra, že jo. Máte schopné obchodní zástupce, pozor, nezastírám. Já vám řeknu, co je lepší o tom ještě, jo. Tou poštou, nebo obecně, není to drahý? Ne, pro mě taky, samozřejmě, protože já strávím čas, který strávit nechci, tímhle papírováním. Ale není to i pro vás drahý? Ten papír, obecně, fakt to není drahý? Myslím, že jo, teda. My říkáme jednu věc. Elektronický dokument. Může být třeba Word, může být Excel, klidně, může být PDF-ko. My říkáme ovšem, že ten elektronický dokument by měl být formulář s inteligencí. Proč? Teď neřeším jaký na rovinu. Je to asi úplně jedno. Ale měla by tam být inteligence v té věci. Protože představme si, a já s dovolením nebudu jmenovat tu banku, které mám hypotéku, dokonce 2, ve finále, ne 5 přítomna. Já když jsem tu hypotéku udělal, tak jsem dostal vyplnit Excel. Dobrý? Nebo jak, dostal jsem Excel. Já řeknu, výborně, aspoň to budu moct vyplnit elektronicky a vytisknout, protože věřte mi, já píšu tak, že to po mně nejde přečíst. Teda kromě mě samotného. Dostal jsem se do situace, kdy jsem ten Excel chtěl vyplnit a zjistil jsem, že to nejde. Jsem si řekl, to je nějaký divný, ne? Když je to Excel zaheslovaný, zamčený, říkám, proč to teda je Excel? Nezastírám, tak jsem ho hacknul, ten Excel. Protože jsem to fakt chtěl vyplnit elektronicky. Dospěli to do té fáze, když jsem přišel vlastně na tu pobočku, s tou paní jsem hovořil, ona viděla ten formulář a řekla, jak to, že to máte vyplněný? Já jsem mi neříkal, co jsem s tím udělal. Proč? Co nám jde v těch formulářích? Jde nám o data, ne? Je to tak? Jak to? Vy to chcete přepisovat? Nechceme, ale nejde tam jít jenom o data. Ale některých formulářů mi například vyplňujete souhlas s nakládání se osobními údaji. Potřebujete podpis? Jasně. Do registru SOLIS, do registru LIKI a tak dále. Abyste náhodou si to nemohli přepisovat, najdete. A abyste si nemohli z toho souhlasu upravit, jak se vám hodí, a aby to nemusel ten pracovník potom ten souhlas kontrolovat slova. Uh-huh. Super. Protože... I to umíme. Ano, i to umíme. Já jenom odpovím. Tady samozřejmě platí to, že formulář je přesně ta záležitost, kdy mám data, který někam vyplňuji a to něco nejde změnit.
nejde změnit, já řeknu ano, zaškrtávám souhlas, ale nemohu změnit textaci toho souhlasu. Od toho je to formulář. Třeba v září. To nevím, jestli stěhneme do září teda spolu. Osobně ano, ale já bych rád vám spíš prodal úplně všechno, co tady uvidíte. Ne, já na to, proč to tady říkám? Protože vy se samozřejmě setkáváte s tím, že máte, a věřte mi, že jsem prošel těmi různými formuláři, tak pro mě to znamená, že vždycky si uvedem tu druhou stranu. Já vám to vyplním klidně, heknu si to, když na to přijde, teda v úzovkách, vytisknu to a co s tím uděláte vy? Vy tam sice máte ten podpis, paráda, čili jo, a teď jsou operace, které znamenají, že vy to musíte vzít, začít přepisovat do svých interních systémů. Vy musíte vzít ten papír, ten ideální stav, když ho někam dáte, kde se nestratí. Jo. Teorie papíru říká, že čím víc ten papír je důležitější, tím víc je ztracen. V případě, že to řešíte alespoň elektronicky, nebo částečně elektronicky, tak ta věc se stát může velmi obtížně. Proč? Formulář totiž nese data i grafickou podobu. Neboli odděluje to, že já mám nějaký text, jako představme si, kdybyste měla smlouvu a v té smlouvě měla jenom kolonky, které můžete vyplnit a nic jiného. Ty papírové formuláře taky nemůžu měnit textově. Formulář se v tomhle kontextu chová úplně stejně. Umí se kontrolovat. Strašně důležitý. Vemte si, co je to za činnost, když já něco vyplním do papírového formuláře, není tam žádný vzorec, vedle toho mám nekonečný návod a v tom návodě je řečeno, sečtěte řádek 8, 9, 10, vydělte čtyřmi, protože vás v rodině čtyři, přičtěte, odečtěte životní minimum a já nevím co všechno, aby nakonec vyšel nějaký výsledek. Jo, třeba. Když to řešíte formulářem, tak tyto věci nemusíte řešit. Ten formulář vám to spočítá za vás. Nasazení napříč systémy. Proč? Zkuste mi říct, tak u vás dlouho natrvá nasazení nějakého produktu do praxe. Vymyslíte si jako, ať už je to marketing, produktoví manažeři, vymyslí nový produkt, který je úžasný, skvělý, unikátní, technicky, teda pardon, mentálně, je to de facto za 10 minut venku, v hlavě. Jak dlouho trvá, než se nasadí? Jak dlouho trvá, než ho narolujete do vašich interních systémů, na pobočky, na externí spolupracovníky? Kolik systémů musíte upravovat, aby to zvládli na webu? Jeden interní systém, druhý interní systém pro externí spolupracovníky třeba a tak dále. Nejmenovaná pojišťovna, když si řekla, že když oni narolují produkt, tak musí upravit 10 systémů. Já říkám, wow, 10 systémů. Všechno je to, stojí peníze, čas, programování, čili průměrný rollout daného produktu, myslím, že kosmická rychlost je půl roku. Co, je to u někoho kratší? Pochlubte se. Co? Takže delší, u všech je to delší. Chápu, pořádku. Co je taky důležitý, ten formulář jde podepsat, udělat z něj třeba PDF-kový otisk, i ten podepsat, i vícenásobně, ale pozor, co je důležitý, a věřte mi, že tady navazujeme na státní správu a na zkušenosti s tím, oni také potřebují podpis, případně. Ať už je to elektronický, anebo podpis modrou. Ale co je důležité, co už se naučili, jít si pro svoje data. Takže já klidně to vyplním elektronicky, ale pošlu vám to datově do systému. Vy to připravíte, protože věříte, že drahovzal asi nebude si jen tak z legrace vyplňovat formulář, který bude mít čtyři strany, že jo, jenom aby vás trénoval, jestli náhodou to umíte. To je asi hovadina, že jo. A potom mi řeknete, dobrý, drahovzale, máš to připravený, my to teda potřebujeme podepsat a ty to potřebuješ tu kartu dostat třeba. OK, ale já jdu k vám jenom jednou. A už konkrétně, na konkrétní čas ideálně, jsem staramně připravený. Co umíme, je toto. Pavel ráno hovořil o checkpointu.
přiznejme si, co je checkpoint. To je přesně toto. Víte, kolik má checkpoint za sebou různých systémů? To znamená, tady mám jednu aplikaci, což je třeba ministerstvo databáze ministerstva vnitra. Tady je databáze ministerstva dopravy, tam je databáze ČUZAKu. Jo? A těch databází je N, různý systémy, různě komunikující, v podstatě nekonečný příběh na téma integrace. Co řeší checkpoint, je to, že tady mám subjekt, který do něj vstupuje, to je jedno. A přes formulář dostává data a zapisuje data do všech těchto systémů tam, kde je potřeba. Co to znamená pro vás? Formuláře přinesly jednu zásadní možnost. A to je to, kdy jdou použít napříč všemi systémy, je vám úplně jedno, jaký systém máte. Je vám úplně jedno, kolik jich máte, a formulář dokáže s těmi systémy pracovat. A to tvrdím naprosto teď otevřeně na základě i zkušeností v té věci. Vy tím pádem můžete mít jeden formulář, který je třeba i pro nějaký subjekt státní správy. Máte jeden formulář, který je pro zákazníka. Ten samý. Máte další formulář, který je pro vašeho obchodního zástupce. Ale ten samý formulář může vyplňovat i lidé na pobočce. Proč ne? Rozdíl je pouze v tom, že jelikož ten formulář je na rozdíl od toho papíru inteligentní, tak pracuje s čím? Pracuje s mojí identitou. Ten formulář ví, že ho otevírá člověk na pobočce. Takže má nepochybně víc možností, že jo? Může nahlížet do interních systémů, protože jsem na pobočce. Ten formulář ví, že když jsem externí obchodní zástupce, tak logicky můžu načítat jenom třeba některá data. A musím je načítat jak? Zabezpečeně. A věřte mi, že zabezpečení například na žádosti o výpis rejstříku trestů, myslím si, že to zabezpečení komunikace, že ještě to, co používáte vy pro přístup do bankovních systémů, tak bych řekl, že v tomhle kontextu to zabezpečení je vyšší. To je komunikace. Nebo jsem zákazník. Ten, já si stáhnu furt samý formulář, pořád. Ovšem, teď jsem jenom v relaci, že ho vyplním. On se mi zkontroluje a vidím jenom to, co jako zákazník mám vidět. Čili jinými slovy, já můžu, když se rozhodnu rolloutovat nějaký produkt, tak v zásadě mi je co, že jo. Ty systémy na to připravit musím stejně, to je v pořádku. Ale ten frontend té věci, proč to neměl formulářem? Proč řešit 10 systémů? Checkpoint odpověděl na toto, že je to naprosto úžasná věc. Věřte mi, že když se nasazovali třeba formuláře na posedy matriky, to je 33 různých agent. 33, jako byste měli 33 produktů. Nasazeno těch formulářů bylo během 14 dnů. Bez jediného školení těch lidí, který ty formuláře obsluhují. Protože ty formuláře se ovládají furt stejně, ty lidi se nemusí nic učit, a v podstatě jediné, co potřebují, jako když na to přijde, tak si lehce třeba osvěžit, co vlastně ten formulář dělá. Protože ty formuláře byly pro matrikářky a ty furt dělají ty matriky, že jo? Takže obsahově se jim nic nezměnilo. A najednou to všechno šlo elektronicky. Bylo to 14 dnů. Ten rollout byl 14 dnů. Jak přijímat, odesílat ty dokumenty? Jak je přijímáte, odesíláte? Na rovinu, teď jsem zamýšlím nad těma elektronickými dokumentama samozřejmě. Přijímáte nějaký dokumenty elektronicky? Jaký? Jako mail. Jo. Takže vám vlastně můžu poslat mail. Vlastně i vám osobně. Úžasný. A jaký a když se soustředím na to, že si nepošleme spolu mail, což můžeme vždycky, že jo, tak kdybychom si chtěli poslat nějaký dokument, můžu vám to poslat e-mailem? Co? Já jsem tady udělal takový výčet, já se k němu ještě dostanu. Asi přijímáte papír, že jo? Přijímáte papír a ten je podepsaný, že jo? S tím papírem potom následuje taková ta opereta přepisů, archivace, složitosti a tak podobně. Kolik máte metrů archivu, jde to říct? Co? Nejmenovaná instituce
má 14 kilometrů archivu. Papírového. To je složitý, co? E-mailem. Když pošlu ten dokument mailem, musím na pobočku potom. Co? Dobře, tak budu odvážný. Vy budete po mně chtít, hypoteticky za toho kolega bude navazovat, potom v prezentaci doufám, že mu teď neukradnu jeho to. Budete chtít o mě potvrzení o výši příjmu. Odvážně. Vám ho pošlu podepsaný elektronicky o naší účetní, co s tím uděláte? Dobře, beru zpět řečnická otázka. Na pobočce, když jsou na pobočku, tak už mě máte, že jo, to je paráda, to je luxusní. Tam to podepíšu, zase ten papír asi, že jo, co jiného bych tam dělal, takže pro vás asi ten vstup je ideální. Dokonce jaká je výhoda teda pobočky s hodou okolností, bych řekl. Už to tam máte, on to vyplní, že jo, v těch interních systémech ten člověk. Ano, jsou tací, který pobočky nemají. O to víc jsem tady pro vás. Elektronický bankovnictví, autorizace, logicky, že jo. Když už jsem autorizován, když už mám například ten i třeba elektronický podpis, který mi vydává banka, proč ne, tak ty věci většinou jdou autorizovat tím systémem, dokonce legislativa to umožňuje, přiznejme si. To znamená, já můžu podepsat smlouvu v fouzovkách přes elektronické bankovnictví. Jsem totiž co? Jednoznačně autorizován. Datovou schránkou, můžu vám něco poslat datovkou někomu? Vám, že tady proběh průzkum, když už jsme tady, tak co? Teď myslím jako, klidně jako právnická osoba. Můžu vám něco poslat? Co? Fakt? Přijímáte? Já se budu podívat, jenom abych věděl, je Česká národní, jasně. Já vlastně tam jdu za váma v pátek? Mě napadá. No nic, to je pohodě. Dobře, je ještě někdo, kdo přijímá od, řekněme, ne orgánu veřejné moci, ale že bych já vám poslal dokument datovkou? Od klientů ne. Už to neděláte? Jenom se zeptám. Nemusí. Vy jenom musíte dovolit, že přijímáte poštovní zásilky. To je celý. To je jeden zaškrtnutý checkboxu. Nic jiného. Co do okolností ve vaší datové schránce. Proč jsem se na to ptal? Protože datová schránka má jednu takovou hezkou vlastnost. Vy víte, kdo je ta druhá strana? Je to ověřený odesílatel a ověřený příjemce. Bez debat. Není to o tom, že vám přijde mail, který se tváří, že ho poslal Drahozal, když ho rozeberete, tak zjistíte, že e-mailová adresa je tonda36@centrum.cz, říkáte si, to je Drahozal? Což to není Drahozal třeba? Což se za někdo vydává jenom? Případ datových schránek to víte naprosto exaktně. Je to levnější než pošta. Poštovní zásilka je levnější než pošta. Samozřejmě musíme brát srovnatelné, logicky. Jaký má atribut zásilka datovou zprávou, schránkou? Dopis na doručenku. To je ekvivalent. Mám jeden dotaz. Ano. Tohle dokumentace na SDS portál komerční datové zprávy, protože se to bavíme, nedochází k doručení. Tak tam se ani nedozvíte, jestli to vůbec převzal on, že? Tady máte aspoň jednu jistotu, že když já odmítu to přijmout, tu věc, tak vy to ale víte. Vy víte, že ten člověk, Drahozal, který mu to poslal, tu vaši zásilku odmítl přijmout, to je celý. Čili na rozdíl od toho papíru, vy máte jednu jistotu. A to je to, že i když já to v fouzovkách odmítnu, tyhle to jakoby nepřevezmu, tak vy víte, že jsem to nepřevzal. Víte to, když to jde tou poštou? Dozvíte se to, když se vám nevrátí doručenka. OK, to se taky dozvíte.
Ale proto říkám, že ekvivalent, cenový ekvivalent je dopis na doručenku. Dopis na doručenku stojí 42 korun, myslím, mám ten pocit. Pojďme si ještě jenom, ještě se vrátíme, ale jasně, garantuje stát. Ten přenosový kanál je garantován státem, to je taky důležitý. Protože pojďme si říct, jaká je relevance těch všech kanálů, právní relevance. Papír asi dobrý, že jo? To projde, co? Když pomenu, že někdo z vás bude chtít to nejenom podepsat, ale podepsat třeba u notáře. Což je trošku zase složitý, že jo? E-mailem. Je nějaká právní relevance toho, že to pošlu mailem? Myslím toho kanálu, pozor, přenosového kanálu. Jedná se mi o kanál, nikoliv jak o obsah. Žádná. Na pobočce asi jo, že jo. Jo. Bankovnictví? Tady řeknu ano. Tady bych řekl, že ano. Protože tam jsem taky autorizoval. A celkem ne úplně triviálně. Datovou schránkou právní relevance 100%. Cokoliv pošlete datovkou, relevance je 100%. A co teď s tím, když jsem vaším klientem a nemám elektronický bankovnictví? Jakože jsem vaším klientem a nemám elektronické bankovnictví. Vaším. Teď jsem to vlastně prozradil. Jsem si to uvědomil. No. Tady padl ten příběh toho, jak přijde fixace na tu hypotéku. Zažívám to neustále. Dvakrát do roka. Nikdy to nestihnu nic s tím udělat na rovinu. Že než to vůbec vyzvednu, tak protože já tu hypotéku nemám, protože mám dvě, tak nemám úplně malou, tak vlastně tam mám i sestru, která byla na Moravě. Neřešitelný. Pro mě úplně téměř neřešitelná situace. Zkuste se nad tím zamyslet, co děláte pro své klienty, kteří nemají elektronické bankovnictví. My samozřejmě umíme řešit ten příjem a výdej těch zásilek. Umíme řešit příjem výdej libovolných zásilek. Umíme řešit autorizovaně ten příjem a výdej. To znamená datovou zásilkou, e-mailem i papírem. Proč papírem? Papír je důležitý. Je relevantní, je podepsaný, v zásadě bych ho měl mít. Koluje u vás papír? Koluje? Tam se jestli koluje. Ztratil se někdy? Co? Jasně, z pravidla. Já doufám, že u případných faktur Software 620 to nestane. Totiž takhle, ten náš, jeden z našich řešení je, že my jsme schopni tu komunikaci sjednotit. My jsme schopni vlastně přijímat datové zásilky, jsme schopni přijímat sledované maily, jsme schopni přijímat papíry, pozor, ten papír jsme schopni na vstupu konvertovat dle zákona 499 odstavec 69 a, 69 a odstavec 8, pardon, paragraf 69 a odstavec 8. To umíme. Ale když nebudete chtít konvertovat do tohoto zákona přímo, tak co umíme udělat je, že vzít ten papír, zaevidovat ho na libovolném místě a následně ten papír už koluje pouze elektronicky a klidně vám jde archivem, teda do archivu rovnou a jenom řeknete, kde to tam je. Co je důležitý, tak samozřejmě to, že ta evidence se nestratí. To znamená to, že ty dokumenty, co jsou zaevidovány, tak můžete shledat, procházet a tak dále a tak dále. To je druhý krok, který umíme přijímat a odesílat. Tak další sugestivní otázka. Kolik máte systémů, kde něco schvalujete? Myslím interních. Co? Jeden? Tak jinak, schvalujete něco někde elektronicky v rámci vnitřku u vás? Co?
Je někdo, kdo schvaluje vnitřní elektronický, jakože schvaluje elektronicky něco vevnitř organizace? Jasně, jasně. Ještě někdo, kromě dvou institucí? Tři. V tom případě všichni ostatní jste vlastně moji zákazníci teďka. Ne, proč se na to ptám? Protože já mám zkušenost s tím, že máte vevnitř organizace strašně moc systémů, kde něco schvalujete. Já schvaluju třeba docházku v personalistice. Jo? Potom mám, svedle mám SAP, kde schvaluju třeba příchozí faktury. Elektronicky. Mám další systém, kde schvaluji třeba to, že se nasadí nový produkt. Vedle toho mi jde něco papírem. To je už ty otázky, když jsou tady jenom dva. Jsou takové trošku jako tři, pardon. Prosím? Aha, to je dobrá otázka vlastně na mě. Tak budeme si hrát na obchodní tajemství? Asi jo, že jo, to je pravda. Vy jste vlastně konkurenti, že jo? Co? Nejste? No vlastně nejste. Nebo jste? Proč jsem to tady položil, ty sugestivní otázky drobně? Protože vemte si jednu věc. Kolik máte systému na schvalování, tak tolik nákladů máte spojený s udržováním těch systémů a zajišťováním těch věcí v rámci těch systémů. Něco změníte, nasadíte novou agendu do každého toho systému, tak člověk, co musíte udělat? Ty lidi to naučit. Těch systémech. Čím více těch systémů máte, tím nekonečně chytřejší máte své lidi a nekonečně dražší. A když odejde ten nový člověk, odejde a přijde nový, málo. Řeknu cestu, teda možná, já nevím. Nezastírám, že my máme hodně zahraničních, teda jinak, českých zastoupení zahraničních firm. Napadá mi taková malá, jako je třeba Volkswagen. Mající SAP, jdoucí z Německa. Veškeré schvalovací procesy řeší u nás. A do toho SAPu dává jenom data. Ty Němci chtějí vidět jenom ty data. Je mi úplně jedno, jak je schválíte, kde je schválíte, jestli to bude na papíru nebo ne. Jedna z těch věcí, která je důležitá, je to, kdy si přiznejme všechny systémy, které tady byly jmenovány, jakýkoliv další, který máte, jdou z hora, od matky, tak samozřejmě ta matka v 90% chce ty data. Pokud vám to samozřejmě nenaroluje celý, že jo? Jo, jako včetně toho schvalování té věci. My říkáme jednu věc, že ideální stav, pokud ten systém samozřejmě máte jenom jeden, a ten třeba je fakt specialista na to, že ty procesy tam schvalujete, posíláte, vyměňujete si data. To naše řešení se jmenuje Form Server. Tady jsem si dovolil takový malý, úplně jednoduchý diagram. Kolega bude mít ještě hezčí jeden. A co on vlastně řeší? On řeší to, že mám autorizovaný vstup. Vím, kdo jsem. Pochopitelně mám návaznost na stávající aplikace. Pracuji s daty. Pracuji s formuláři. Pracuji s dokumenty. Eviduji, schvaluji, archivuji. Pozor, vše se dá dít dle zákona. Neboli v našem systému, který využívá pro schvalování elektronický podpis, který může být i vnitřní, či nemusí být nutně kvalifikovaný, tak platí, že na konci jakéhokoliv schvalování je dokument, který má právní účinek. Neboli není to odkliknutí v systému, kde řeknu, ano, schválil jsem. Přijde auditor, kontrola, myslím, luxusní kontroly jsou z úřadu práce, luxusní. Přijdou a řeknou, kde máte podepsanou docházku. My to máme elektronicky, neexistuje. Vytisknout, podepsat, zpětně. Bez debat.
osobní zkušenost u jednoho klienta. Teda po té, co předtím, než přešel náš systém, samozřejmě. Neboli na konci vám vznikají dokumenty, které přijde auditor, přijde finanční úřad, vy mu ukážete elektronický podepsaný, schválený dokument, on nemůže říct vůbec nic. Protože jste splnili platnou legislativu dané věci. Někde jsem četl, mám pocit, že mi to říkal nějaký špion ze SAPu, že SAP má několika set stránkovou brožuru o tom, co říkat auditorům v okamžiku, když chtějí důkaz o tom, že ta faktura byla schválena. Že SAP schvaluje tím, že kliknu, jasně, schválil jsem, že jo. Je to pravda? Co? Je to pravda? Já se ptám, ty, vy co máte SAP, tak jestli mi to řeknete, že to je pravda. Dobrý, jako bych nic neřekl. Samozřejmě z hlediska toho schvalování, když vezmete, tak FormServer pochopitelně řeší všechny běžné situace, které nastanou u vás jako klientů. To znamená, přijde mi papír, dobrý, já ho podepíšu, teď hledám ty další dveře, kam to mám dostat, pokud náhodou nejsem ten doma sekretářku, že jo? Ale jinak ty věci jsou logicky furt stejný. Až na to, že ten stůl tady je elektronický, až na to, že mě to přijde avízem do mailu, že mám něco ke schválení a mám to řešit, až na to, že používám interní anebo kvalifikovaný elektronický podpis, až na to, že ten systém ví, když nejsem a v tom případě, proč mi to dával na stůl, když to skončí na stole mému zástupci. To znamená, tohle všechno my tady v tom systému umíme. A logicky, tady jsou vaše jiné systémy. Archivace. Máte důvěryhodný archiv? Jasně, to byla jenom řečnická otázka. Co má splňovat? To je definice. Jo? To není, to je definice. Zabezpečení proti ztrátě. Asi jo, že jo. Zabezpečení proti pozměňování. To už není úplně tak jednoduchý, že jo? Co? Zabezpečení proti neoprávněnému přístupu. Poskytnutí přístupu oprávněnému do archivu. Když ten archiv je v papíru, to je to samý, že jo? Jako, jo? Že jo, tam, co řešíte, když někdo jde do archivu? Jasně, Maruško, tady vypiš si žádanku, tu si tady pěkně vyplň, tady mi to necháš podepsaný a já půjdu s tebou ti dát šanon číslo 156800 a ty mi to musíš vrátit do tehdy. Co? Ne? Neřešíte takhle? Ale je vlastně jo, vy, ale já si, to je pravda, u vás jsem se vzdělal, no. Toto je definice. Toto je náš archiv. Mimo jiné. Pardon, ještě jeden bod jsem chtěl říct. Nástroje pro vytváření, vyvrácení pochyb o pravosti obsahu. Teď jsme mimochodem, když ten archiv je elektronický a jsou tam uložený případně ty dokumenty, které jsou do okolností, jsou jenom podepsané v uvozovkách, nemají časové razítko. Nemusí to být úplně jednoduchý. S námi pokrocích dosáhnete komplexního řešení. Umíme vyrobit formuláře. Ty formuláře můžete použít pro vaše zákazníky, koncový, ať už je to firemní, anebo, jak se říká, osobní, ne, fyzická osoba, fyzická. Můžete je použít pro své zástupce. Luxusní mimochodem řešení, jo? Pro pobočky. Tady je jenom jedna věc, která platí. Všichni už ten filer fakt mají. To je dobrý, ne? Bych řekl. Umíme přijímat, odesílat libovolný dokument a zajistit to jako workflow nad těmi dokumenty. To znamená, když něco přijmu a je mi fakt jedno, s kterým kanálem, a dostane se mi to na stůl, tak já jsem schopen tak dlouho po té organizaci to kolovat, hlídat lhůty, jestli už to náhodou neexpirovalo, až na konci to mám třeba v tom archivu. Umíme evidovat a schvalovat ty dokumenty a procesy. Umíme archivovat
a umíme dělat konverze. Neboli tvoříme dokumenty s právním účinkem. Umíme být komplexní. Je třeba začít. Začátkem jsou samozřejmě elektronické dokumenty. Tady to padlo už několikrát, ale přiznejme si, pořád je to začátek. To znamená dokumenty, které jsou podepsány jedním či více elektronickými podpisy. Je možné je kdykoliv převést do papíru. To je důležitý. Přiznejme si, pořád. Protože já, když od vás dostanu, a teď zase nebudu jmenovat nejmenovou banku, která tady opravdu není, která mi vystaví moji smlouvu o úvěru v mém internetovém bankovnictví, která je podepsána bankovním certifikátem, teda jako bankovou, a nemá časový razítko. Takže já nemám, a teď já tu smlouvu třeba potřebuju, protože druhá moje banka nějaká chce vidět ten papír. Tak já to vytisknu a budu si modlit, aby si nikdo nezjistil, že vlastně to podepsaný není, že jo? Protože já nejsem schopen to konvertovat na checkpointu do papíru. Splní požadavky dlouhodobé archivace, to znamená všechny ty, co tady byly. Ty dokumenty. Protože pokud ne, tak jedinou šanci, jak to můžete udělat, je, že máte nejenom důvěryhodný archiv v té věci, ale že řešíte věci, jako je, tuším, že to má Telefonika, potažmo tady ICA, jo? Která má certifikaci 27 000 něco archivu. Ty věci jsou dost drahé. A nezapomeňte na jednu věc. Vaši zákazníci tohle už umí. Teda ti, o které vám asi jde, že jo? Přiznejme si. Já děkuji a předám slovo svému kolegu, který vám ukáže, jak začít.